jako první přichází na váhu polská bojovnice, která si říká Wadera Marta Waliczek. Marta má na svém kontě 8 zápasů, 5 vítězství, toto bude její další v oktagonu, kde to má zatím 1-1. Oficiální váha je 60,9 kg, 60.9. Její soupeřkou bude za Česko žena, která je zatím jedinou veteránkou UFC mezi českými ženami a nejlepší česká bojovnice, která znovu vyměnila gyma, poprvé se představí pod irským SBG za dluhopis.eu a především za Česko zítra v hlavním předzápase Lucie Pudilová! Osmnáct zápasů, 11 vítězství. Tak tedy zítra po druhé Pudilová versus Waliczek 2.